Nový územní plán Jindřichova Hradce nebyl podle původních předpokladů dokončen a zastupiteli odhlasován na konci minulého roku. I v roce 2012 se na něm bude aktivně pracovat. Důvodů k tomuto odkladu je hned několik. Budeme samozřejmě přezkoumávat ještě znova námitky, připomínky, budeme se k některým věcem vyjadřovat tak, jak jsme samozřejmě od občanů se snažili získat nejvíce informací, takže samozřejmě ten územní plán bude dále ještě prodiskutováván, nejenom potom do budoucna z veřejnosti, tak i v současné době i po stránce úřední. Nejvíce připomínek od veřejnosti bylo k plánované komunikaci, která by spojovala Sládku v Kopec a Nežárecké předměstí. Dalším ožehavým tématem byla i komunikace u sídliště Hvězdárna. Obyvatelstvo tlačilo na některé věci, které se jim nezdály, že jsme projednávali buď něco rychle, něco zase, že jsme teda údajně zatajovali. My jsme jim chtěli ty občanům říci, že opravdu nic nezatajujeme, snažíme se na to podívat z toho dalšího úhlu. Město navíc na letošní rok získalo dotaci na dopravní obslužnost, která bude v následujících měsících zpracovávána. Bude i dobré, abychom neschválili územní plán a pak zase schvalovali další projekty města do budoucna, a které by měly platit ve stejném režimu. Nový územní plán by měl být dokončen a poté i schválen zhruba na podzim letošního roku.